Ale no tak, ponožky, to je jako vážně? Na ponožkovou výzvu kašli. Pojď radši udělat něco smysluplného. Trash Challenge 2019. 6. dubna o 10 hodin budeme uklízet přírodní náplavku na Smíchově. Uklízet se ale bude po celé republice. Přidej se k nám nebo dalším úklidům v rámci Uklidme Česko a po odvedené práci se vyfoť s pytlema odpadků, který si vyzbíral v okolí. Touhle challenge doopravdy něco změníš, tak se k nám přidej. Jo, a penci ponožky, nech klidně v šuplíku.